zásah. Skrz. Dostali to. Ještě jeden takový zásah a je po nich. Dostali to. Trefa do černého. Ještě jeden takový zásah a je po nich. Přátelské vozidlo zničeno. Přátelský tank zneškodněn. Sotva jsme ho škrábli. Střela nepřátelská.
prorazila. Dostali to. Neprorazili jsme pancíř. Odrazila se. Tahle prošla přímo skrz. Zasáhli náš pás. Už dlouho nevydrží. Prorazili jsme pancíř. Je po nich. Najděte další cíl. Neprorazila. Dostali to. Nepřátelský tank zničen. Takový zásah a je po nich. Máme je. To bude bolet. Nepřátelské vozidlo zničeno. Takový zásah a je po nich. Dostali to.
se odrazila. Vypadá to, že jedna šla přímo skrz. Další cíl.